Tak, ahoj všem do skupiny Nastartuj své online podnikání. Zdraví vás Verča a Lucka. Ahoj, já vás taky zdravím. Zdravím i svou skupinu, která tady to uvidí ze záznamu. Těšili jsme se na vás, aby jsme vám mohli říct všechny věci, co o nás nevíte. Přesně tak, protože často dostáváme otázku, jak vy dvě jste se vlastně dali dohromady. Tak nás napadlo, že by to mohlo zajímat více žen, proč vlastně takhle spolu tady vysíláme a pořád něco děláme. Takže vám to povíme a ještě vás chceme vyzvat, kdo jste tady. Pozdravte nás, napište nám, odkud se díváte a pište dotazy, co vás zajímá z našeho pracovního života, případně i soukromého života. Co budeme chtít prozradit, prozradíme. Já prozradím všechno, já všechno řeknu všem. Každopádně vás poprosím, abyste nebyli Facebook user, tak zase nad tím videem je takový modrý odkaz a tím dáte povolení StreamYardu, aby přečetlo vaše jméno, aby jsme věděli, s kým komunikujeme. Takže zrovna teď to tady hned máme. Facebook user Litomyšl hlásí příjem. Tak prosím kliknout nahoru na to povolení. Ono pak na Facebooku ty komentáře vidět jdou, ale my je tady nevidíme, to jméno přímo v tom StreamYardu z toho vysílání. Mm-hmm. Tak, Litomyšl hlásí příjem, doufám teda, že jdeme Litomyšle vidět i slyšet. Tak snad ano. Tak, jak bychom teda začali? Začali bychom tak, jak jsme se s Luckou dali dohromady. Lucku jsem oslovila konkrétně já. A to tak, že přesně před rokem, bylo to nějakého 4., 5. nebo 6. ledna, nevím, jsem založila svoje skupiny Nastartuj své online podnikání a ještě mám Nastartuj svůj e-shop pro e-shopaře. Tyhle dvě jsem založila a Lucka se tam přidala. Nevím, jestli do obou, ale já jsem si ji všimla v té e-shopařské skupině, kde jsem vlastně tvořila nějaký obsah pro ty e-shopaře a ona tam začala komentovat. Komentovat ty vlastně příspěvky. A když tam už komentovala vícekrát, tak jsem se pak mrkla na její web, protože tam psala něco ve stylu, že nějaká asistentka technická. Já jsem mrkala na její web a říkala jsem si, jo, ona dělá vlastně tady to propojování těch technikálí, to by se mi mohlo hodit. No. A takhle jsem ji vlastně pozorovala. A když jsem se rozhodla, že teda půjdu do akce, že budu mít ty svoje online kurzy, tak jsem si říkala, potřebuji, aby mě to někdo nastavil. A hned mě samozřejmě napadla Lucka, že? Když se mi takhle potkávala a ve světě online podnikatelek jsem byla nová, tak jsem vlastně žádný vůbec virtuální asistentky neznala a nejdřív jsem si samozřejmě myslela, že se budu nastavovat sama, budu jako muset, protože mě to nikdo neudělá, to jsem ještě byla jakoby úplně mimo obraz, tak jsem z toho byla vyděšená, že jak to udělám a co budu dělat. A když jsem prostě viděla ty lidské komentáře, že to dělá, tak se mi ulevilo. Říkám, tak super, tak já jí napíšu, že potřebuji udělat tady ty online kurzy na Facebook reklamy a na tu Canvu, aby vlastně mi to nějak nastavilo, propojilo, protože já jsem vlastně vůbec ještě neznala Simple Shop a nějaký tady ty mailové věci a tak. Prostě jsem vůbec nechápala, jak vlastně se to udělá, že automaticky přijde faktura. Já jsem z e-shopového světa, takže prostě e-shop, klasické řešení, ShopTet, že jo, dá se tam produkt, objedná se v košíku a systém to vlastně zařídí a pošle fakturu. Ale nechápala jsem, jak si mám jakoby takovej ShopTet udělat na digitální produkty. No, takže jsem Lucku oslovila, několik měsíců jsme vlastně spolupracovali, že jo, Luci? Ty jsi mi byla kruce a já jsem byla moc spokojená, protože jsem si vždycky vymyslela, že potřebuju, nevím, tady to budu dělat a tady to potřebuji nastavit a tady to budu upravovat. A vždycky jsem napsala nějakou představu a Lucka mě to obratem udělala. A já jsem byla překvapena, že někdo tak rychlej, že nemusím na nic čekat a někoho vlastně uhánět. Takhle jsem na spolupracovali, já nevím, jestli to bylo od toho února, možná ledna, nevím, já jsem hnedka nějak minulý rok v tom lednu únoru točila ty svoje první digitální produkty, ty kurzy. A tak pak vlastně jsem tam ještě přidávala nějaký magnety a upravovala si web. Jo, a pak mi Lucka vlastně ještě předělávala web. Takže tu podobu, kterou teď vidíte, tak na tom zapracovala hlavně Lucka, protože předtím mi to dělala jakoby kamarádka z offline světa. Takže to bylo jenom takový jakože nějaká prezentace.
Já jsem tu prezentaci totiž vůbec nepotřebovala, protože jsem měla klienty e-shopaře, kteří mě oslovovali sami a měla jsem ten web jenom proto, abych tam měla nějakou vlastně nějaký reference, nějaké představení sebe. No a zjistila jsem, že právě na tom webu můžu mít ty digitální produkty a že když už tam budu mít ty digitální produkty, tak je potřeba s tím webem něco udělat celkově. Takže Lucka mi to přepracovala, to bylo teď všechno tak nějak v průběhu těch měsíců do toho června, myslím. No a já jsem se ten loňský rok 2021 hodně jakoby přeorientovala z e-shopařů na online podnikatelky s digitálními produkty. A už jsem vlastně, jak jsem říkala, dělala ty svoje vlastně digitální produkty, takže jsem se snažila do toho proniknout, do toho světa vlastně online podnikání digitálních produktů. A začalo mě to strašně bavit. Začala jsem studovat vlastně všechny školení, přednášky a všechno jsem si to zkoušela vlastně na sobě, na těch svých službách, digitálních produktech. A říkala jsem si, když mám všechny tyhle zkušenosti, tak já bych s tím mohla někomu pomoct, protože to už jsem zase samozřejmě dělala u těch e-shopařů. Dělala jsem jim takovou mentorku, kde se mi vlastně zaškolovala, co vše mít na těch e-shopech, jak prostě se s tím e-shopem prosadit a tak. Takže jsem si říkala, tak proč neskusit u těch online podnikatelek. Takže jsem vlastně dělala nějaký takový marketingový konzultace těm online podnikatelkám s digitálními produkty. No a pak jsem si říkala, to by chtělo něco většího, nějaký program, kde bych je mohla třeba zaškolovat kompletně. No. A říkala jsem si, no tak já teda dělám ty Facebook reklamy, vím, co v online světě vlastně funguje, co nefunguje, můžu je zaškolit. No a to ještě pořád je tak nějak jakoby málo a budu na to sama a já nevím, jestli se mi do toho chce a tak. No, tak jsem začala přemýšlet, že bych si vzala někoho vlastně k sobě do party. A říkala jsem si tak nějakou jakoby mentorku podnikatelek. No a říkala jsem si, no to bude takový, jakože já nevím, divný, budem v orbě jakoby mentorky a budu dělat reklamy, ona už nebude dělat nic. Tak jsem si říkala, to bych chtěla někoho, kdo ještě dělá něco prostě, něco k tomu. No a v tom, že ku mně napadla Lucka, říkám, ty jo, a ona dělá ty technikálie a dělá business mentorku, tak to by bylo úplně dokonalý. Že ona by prostě to všechno propojila, ty weby, ty maily, simple shopy a já bych nastavila tu reklamu. Že bychom byli takový business mentorky s přesahem, že bychom jenom vlastně nevyučovali teoreticky, ale i prakticky bychom všechno uváděli do praxe, že by ty naše klientky to měly všechno v jednom. A tohle probíhalo asi v průběhu července, srpna, kdy jsme dávali dohromady náš první program, který vlastně jsme i hned uvedli do praxe s naší testerkou. Že, Luci? Ano, přesně tak. Já bych jenom se vrátila úplně k tomu prvnímu, co jsem řekla. Dívím se, že mě dneska nevypadává internet. Zapomněla jsem si napojit hotspot, jo? Takže bych vypadla, tak musíte chvíli vydržet. Co jsi říkala, že vlastně já jsem se někdy přidala, něco jsem komentovala a tak dále a ty jsi mě vlastně všimla. Tady přesně vidíte to, že důležité je prostě být někde vidět. Jo? To, co říkáme s Verčou vlastně furt, odbíhám tedy jako od tématu toho, co jsme, kdo jsme, proč jsme, ale je to úplně to nejhlavnější, protože pokud já bych se tam jenom dívala a v životě tam nic neplácla, tak se do dneška vlastně neznáme. Určitě, a tam chtěla ještě podotknout, že Lucka v té době vlastně vůbec nenatáčela žádný videa, já jsem ji neznala z videí, ještě vůbec neexistovala skupina O šéfuj, takže já jsem si ji všimla fakt na základě toho, jenom že dávala komentáře pod moje příspěvky, které jsem vytvořila. No já mám taky tu potřebu okomentovat všechno a všude, že? Klasika. Potřebu sdělit všude svůj postoj a názor, což není úplně někdy jako úplně k věci dobrý, ale i tak očividně to fungovalo. A my, když jsme začali tady s touhle spolupráci, tak nejvíc skvělý na tom bylo to, že Verča prostě napsala vždycky e-mail, celý komplexní, jo? Tak prostě dlouhý e-mail a co, kde, jak. A teď já z toho jsem si vybrala ty body nějaký, napsala jsem, myslíš to přesně, nebo tenkrát jsme se ještě vykali, myslíte to prostě přesně takhle, jo. A už jsem měla tu volnou ruku, což bylo vlastně úžasný, že já úplně nemám ráda ty škatulky vyloženě, že mi někdo natlačí, že přesně takhle to musí být, že já vím, že to třeba není úplně
nejelegantnější řešení, tak stejně s tím webem, že jo? Tam taky bylo pár dohad jakoby o tom, třeba o šabloně, si pamatuju, že jsme se trošku dohadovali. A říkám, ne, tady prostě tahle, tak to zkus a uvidíme, jo. A od té doby vlastně je tam šablona taková, jaká prostě tam je. Není to dokonalý web, ani já nemám dokonalý web, jo. Nemáme prostě profi, nějaký super trupr, úplně drahý weby a podobně, ale naprosto dostačující pro běžný online podnikatele. A je dobrý, když prostě ten klient si netrvá na něčem, co je nefunkční. Jo? A proto mě Verče byla sympatická, že netrvala na něčem, co prostě nebylo funkční. To byl úplně takový ten první, jako pro mě, takový moment, že prostě je to na mě a já to vyberu nějakým způsobem podle jejich jako zadání. Jo? Pardon. A že mám zodpovědnost za to, aby to fungovalo. Jakoby, jo? Protože já bych se nechtěla úplně podepsat pod něco, co nefunguje, prostě jenom proto, že si klient trvá na něčem. Tak super. Takže jsme si prostě skvěle porozuměli a měli jsme hnedka tu první klientku v tom našem programu, kdy jsme si mohli vlastně vyzkoušet, jak nám to funguje v přímém přenosu s tou klientkou, jak vlastně se shodneme v těch názorech a tak. A dospěli jsme k tomu, že se vlastně shodneme. Akorát já to vždycky těm klientům jakoby i se bojím říct nebo naznačit. Ale vždycky jim to vždycky řeknu nadrzo, jo? Máme prostě stejné myšlenky, ale trošku jiný postupy, že? Ano, Lucka to tam prostě flákne a hotovo. Verča se to snaží tak jako obejít, tak jako slušně víc vysvětlovat, jenomže ono někdy vysvětlovat nestačí a lepší je to říct na rovinu tak, jak to je nebo není. Ale tady jsme si to právě vyzkoušeli, že ta spolupráce je prostě perfektní, že to doplnění je perfektní. Tak stejně i jsme to pak viděli třeba při těch vysílání, při těch videích, že já když udělám tu pauzu, že jakože teď nevím, tak Verča naváže, anebo naopak. Jo? Že to tam prostě sedí, protože ta myšlenka je stejná a nepotřebujeme si žádný video nacvičovat nebo něco takového, protože prostě to tam je stejný, je tam stejný ten postoj, jo? Je tam stejný ten... to myšlení v tom, jakým způsobem se ty věci dělají. A to je prostě za mě úplně ta největší pecka. Určitě. I když jsme se ještě naživo zatím nepotkali, tak si hodně rozumíme. Vždycky, když říkáme něco ze soukromého života, tak vždycky řekne, Lucka něco řekne. Já říkám, no že jo, a Lucka vždycky přesně. Tak pište nám do komentářů, pište nám, jak se vám líbí naše spolupráce, jestli nám to spolu sedí, ladí, nebo jak nás vidíte vy. A co bychom řekli dále, Luci? Udělali... Nám píše Evka, co vás přivedlo k oboru, ve kterém podnikáte. Tak povídej. No, já jsem chtěla ještě doříct, teda, jak to s náma pokračovalo dál vlastně v té hromadné spolupráci společní. Kdy jsme vlastně měli tu první klientku v té testovací verzi, to jsme zjistili, že je vlastně fajn, to byl ještě 10-týdenní program na startu své online podnikání, kde ona se teda rozjela úplně skvěle, vyprodala prostě kurzy angličtiny. A pak vlastně jsme udělali ještě další kolo velkého programu na 4 měsíce, který teďka vlastně začíná na startu své online podnikání. A mezi tím právě ještě jsme se snažili vyplnit takovou mezeru pro ty, co si třeba nemůžou dovolit velký program, tak jsme vymysleli náš strategický rozjezd, kterým vlastně probíhal v listopadu a v prosinci po dobu vlastně nějakých 5 týdnů dohromady a prošlo jim 12 žen online podnikatelek, který teda ve výsledku nám dávali moc pěkný reakce, že to pěkně společně vedeme, že nám to sedí, takhle ta spolupráce. Takže tam jsme si zase mohli vyzkoušet další vzájemnou spolupráci. A jinak je tam samozřejmě taky možnost objednat si naše konzultace společný na půl hodiny nebo velkou na hodinu až hodinu a půl, kde vlastně radíme vám individuálně, pokud nechcete přijít do skupinovky. No a teď jsme právě přišli s novým mentoringovým klubem,
na který se můžete mrknout na webu. O něm jsme mluvili ve videu včera. Tak si to můžete případně ještě pustit ze záznamu ve skupině a tam právě chceme společnou cestou radit začínajícím online podnikatelkám, aby s námi mohli být v neustálém kontaktu. Ano, což je velká výhodička, protože vlastně mentoringové služby nejenom nás dvou dohromady, nebo nás každé z vás, nebo jakékoliv mentorky, že jo, se pohybují prostě od části jakoby tisíců nějakých, každá samozřejmě jinak, na měsíc, když to tady za ten měsíc je to vlastně pětistovka, tím, že teďka do konce ledna je zaváděcí cena na polovině. Abyste si to mohli oťukat, ošahat, jestli vám to vyhovuje, jestli vlastně to, co bude probíhat, protože to bude každotýdenní setkání, odpovědi na dotazy, v těch setkáních odpovědi na dotazy, položený prostě ve skupině a tak dále, tak na to, abyste si to právě mohli oťukat, jestli se vám to vyplatí, jestli tohle chcete, jestli tohle je cesta, která vám hlavně pomáhá, tak proto jsme hodili tady tu zaváděcí cenu, úplně minimální vlastně, jestli to tak jako vezmu, tak úplně jako 4 setkání měsíčně, 12 setkání za 750 Kč je úplně zadarmo. Takže proto tohle vzniklo a vznikla na to i tahle super cena, na to, aby si to mohl dovolit opravdu každý, kdo chce nějakou podporu, a není to jenom podpora taková, že potřebuje vyloženě tu individuální, tam tak samozřejmě jsou ty konzultace, ale komu stačí prostě pár nějakých naťuknutí, poslechnout si to, vidět svoje postupy, třeba se poklubit úspěchama, navázat spolupráce, protože v tom našem skupinovém programu se navázala spousta spoluprácí. Jo? A kočky vlastně na konci litovaly, že už to končí. Takže tak. Určitě, tak jo, tak co jsme tam měli za tu otázku od TFči? Tady co vás přivedlo k oboru? No, tak možná řekni nejdřív ty, Luci, co tě přivedlo k oboru tvoje vaření. Srandy kopet. Mě přivedla velká sranda. Já jsem podnikala v roce 2004 nějakou dobu a tak, ale pak jsem se věnovala jiným oboru, vaření a tak, rozvážela jsem jídla, dělala jsem, byla jsem dokonce zaměstnaná necelý půl roku jako šéfkuchař. Mimochodem nejsou šéfkuchař, prostě ten titul mě tam dali. Nejsou žádný kuchař. A vlastně psala jsem u toho kuchařku. Psala jsem kuchařku, Laukár, což je místo sacharidové stravování, mám ji pořád na jednom webu, kdybyste si mě do chtěli koupit mimochodem. A je to teda e-book. A u toho psaní to bylo všechno v pohodě. Dobrý, tak jako koupila jsem si foťák, zaplatila jsem si všechny ty programy na úpravu fotek, aby to nějak vypadalo, že jo. Koupila jsem si stativ mega drahý, aby to nějak vypadalo. Prostě tady milion tady těch stračíček. Jenomže problém nastal, až ta kuchařka byla hotová. A že do prdele, kam teď s tím, jako co s tím, kde to jako mám teda prodat a jakým způsobem si to ty lidi stáhnou. Do mailu se to nevleze, protože je to velký. Jo, takže jsem šla oprášit svoje staré znalosti, jenomže ty samozřejmě za tu dobu byly úplně někde jinde, protože v době, kdy já jsem 2004 dělala nějaký první web, tak prostě to bylo jinak všechno, totálně, jo, tam to se nedá ani popsat, kdo jste v té době jako nějaký web dělali, tak pravděpodobně víte, jakým způsobem to fungovalo, rozhodně tam nebyla žádná automatizace ani nic takového, takže jsem 14 dnů bouchala tady hlavou jako vozem, vozeď, noťas málem letěl furt z okna na dvůr a říkám, ne, já to prostě ne to, já potřebuji aspoň 10 tisíc, abych je někomu dala, aby mě to teda nějaký způsobem zprovoznil. Pak jsem, že teda vlastní e-shop, jakože WooCommerce, že teda na doméně a e-shop, OK, dobrý, jak to zprovoznit? Pořád potřebuji ty peníze, které bych někomu měla do prdele dát. No ale samozřejmě jsem je neměla, že? Protože ta kuchařka mě stala spoustu peněz a ty peníze dál už jsem neměla. Nehledě na to, že teda já jsem člověk, co si radši dělá věci sám. Ale nakonec jsem na to přišla, pomohl mi s tím teda jeden dneska už kamarád, který mě pomáhá právě i stále, když je potřeba něco naprogramovat, protože to samozřejmě na webu neumím. Jo? Takový úpravy, které jsou přes programování, tak ty svěřuji mu. A tenkrát mě pomohl a naprosto nezjištně a pomohl mě to prostě nějakým způsobem udělat nebo respektive nápad. A já jsem to teda zprovoznila, aby ta kuchařka mohla těm lidem odcházet, což bylo super. Jo?
A tím jsem si pak řekla, jako seděla jsem ve vaně, to bylo někdy v prosinci, seděla jsem ve vaně a říkám, tak jako když mě to dalo takhle zabrat, a to jsou technicky zdatná, jak musel teda jednat ty lidi, kteří jako vůbec nemají šajnu, jo? Jak to strašně pro ně musí být složitý. A říkám, to je přesně ta služba, kterou já jim proto můžu nabídnout, jo? Tady tu úplně jakoby jednoduchou záležitost, kterou nedokáže člověk udělat, když o tom nic nevím a nechce trávit ty hodiny, já jsem je trávila. Já jsem na tom strávila asi tak 200 hodin minimálně na tom, abych během těch 14 dní to zprovozila, jo? A když člověk nechce, nebo na to nemá čas, vydělává mezi tím peníze, že jo, jiný, tak říkám, tak to je přesně ta služba. Pak jsem 2 měsíce přemýšlela nad názvem webu, jo, to nikomu neradím samozřejmě, jo. Název webu není vůbec podstatný, nebo dobře, ne úplně vůbec, ale není to tak podstatné, abyste nezačali podnikat, protože nemáte název webu. Jo, tak bych to zhrnula. A pak jsem teda konečně vymyslela slovo, že říkám, když to říkám vlastně pořád, protože mě to ty 2 měsíce nenapadlo. Jo, že furt říkám, to se ošéfuje, dobrý, to už jsem ošéfovala. Prostě tady ty věci. A tím vznikl vlastně web, posléze vznikla skupina a nakonec vlastně vznikly i tady všechny ty spolupráce, hlavně spolupráce teda s Verčo, to je na těch programech. Takže já jsem se k tomu dostala vlastně přes vaření. A největší, to jsem teda nevzdala celý rok ještě, a největší vlastně ten můj point prostě z roku 2021 byl ten, že jsem v listopadu ze dne na den ukončila vaření konečně. A myslela jsem si, já už jsem chtěla v létě, to jsem dokonce řešila s koučkou, s tou, kterou budete mít u nás v programu velkým, s Anet, a říkala jsem, že dokonce prostě léta, jo, dokonce prázdnin. Ale furt to prostě ještě ve mně asi tak bylo, že jako jsem to nedokázala. A nakonec jsem to takhle flákla v půlce listopadu, tuším, nevím, Veru, kdy to přesně bylo, že jo? Když jsem říkala, tak a ve čtvrtek vařím naposledy a končím. A jsou s tím úplně happy jak 2 grepy, úplně v pohodě a v tom létě jsem nebyla schopná to udělat. Takže takhle já jsem se od vaření a od kuchyně a ze všech tady těch věcí a od kuchařky dostala vlastně tady k těm technickým věcem a tady k celému tomuhle. Oprášila jsem prostě to, co jsem znala už 20 let skoro a jelo se dál. Super, a nechybí ti vaření? Verunko, já vařím doma a vařím sousedce kamarádce, takže úplně nechybí, no. Jo, super. A od kdy vlastně ty technikálie oficiálně nabízíš? Já mám pocit, že od nějakého toho, dejme tomu listopadu, ještě neofiko. A pak myslím právě, jakmile vznikl ten web, tuším, takže tam už jsem pak, protože jsem měla konečně kam jako odkázat i. Takže od toho ledna, února, dejme tomu února, spíš typuju. Jako tak. Oficiálně. Takže jsem tě chytla vlastně v začátku. Chytla mě v začátku, ano. Byli jste tři, co jste mě chytli v začátku. Někdy v tom únoru. A to jsem vůbec netušila, protože se stvářila jako velký profík, která už má za sebou spoustu technických věcí a spoustu klientů. No jo, protože to nebylo ofiko. Jo, takže ofiko prostě od února. Neoficiálně celý léta. Jasně. Super, no. Tak ono se to nestratí, to vaření třeba se ještě někdy bude hodit. No jo, no, tak nestratíte hlavně doma jim do pupku. No, až nám budeš vařit třeba na našem podnikatelském setkání, to by bylo výborný. Dobře. Beru si to na starost. Tak super, no. A jak jsem se k tomu dostala já, tak já jsem měla takovou delší cestu. V podstatě 20 let podnikání, kdy jsem od 17 let se vrhla na multilevel, který jsem dělala spoustu let na profesionální úrovni. Měla jsem obrovskou síť lidí pod sebou. A pak vlastně jsem přešla na vlastní e-shopy a kamenné prodejny, k čemu mě tak nějak vlastně přivedla mamka, která měla u nás prodejnu se sekáčovým oblečením. A já jsem byla prostě takový podnikový typ, takže mě nebavilo sedět s mamkou v tom obchodě a prostě se tam střídat a pomáhat. To bylo pro mě utrpení sedět mezi lidma a říkat jim, jo, to vám sluší.
Takže prostě jsem na to šla podnikatelsky, protože mám podnikání prostě v sobě od malička, mám takového obchodnického podnikatelského ducha, tak jsem říkala právě mamce, a co kdyby si mi to oblečení prostě nafotili na e-shop a já bych to prodávala doma na e-shopu a ty budeš tam v obchodě. No a to byl skvělý nápad, protože to bylo před nějakými, nevím, 12 až 15 let zpátky a to byl takový e-shopový boom. To prostě všichni nakupovali v sekáčích a tenkrát se tam dali sehnat úplně nádherné kousky z Anglie, protože to byla ještě jiná kvalita oblečení. Jo. Takže takhle jsem se dostala k tomu e-shopování, kde vlastně potom jsme měli ještě nějaké dva další e-shopy s karnevalama, s dětským oblečením Disney. Pořád jsme měli kamenný prodejny, takže kamenný prodejny e-shopy. Tak. No a na těch e-shopech právě, který jsme měli 11 let, jsem se naučila spoustu věcí, co a jak dělat. A potom jsem vlastně přemýšlela až u toho posledního e-shopu, kdy bylo to dětské oblečení, které nezabralo skoro žádný čas, který prostě jsme jednou za měsíc objednali z Anglie, nafotili, vystavili a pak prostě jenom posílali balíčky. Takže to byla úplná jakoby sranda oproti těm předchozím e-shopům. Tak já zase samozřejmě svým podnikatelským duchem a roupama, co bych teda dělala, tak jsem si říkala, tak když já to vlastně umím, tak já bych to mohla dělat ještě pro někoho dalšího. A říkala jsem si, ale to jako nevím, pro koho bych to dělala, když si to každý dělá sám na tom e-shopu. Já jsem si celý rok dělala sama. No tak prostě jsem tak brouzdala po pracovních inzerátech, brigádách a tak, co jakoby bych mohla dělat nějakou inspiraci. No a našla jsem inzerát, že jeden e-shop vlastně schání někoho na vkládání produktů. No a to bylo pro mě takový jako aha moment, jako oni fakt jako na toho něco, někoho hledají. Oni si to nebudou dělat sami, oni budou někomu za to platit. Říkáme, tak já jsem se vkládala na svých e-shopech sama celý roky produkty, to zvládnu levou zadní vkládat nějaký produkty, že? Tak jsem jim napsala, odpověděla na ten inzerát, no a oni si mě teda nevybrali. A to byl právě pro mě impuls, tak já si dám inzerát sama. Tak jsem si dala prostě inzerát, mám tady praxi na vlastních e-shopech 11 let a doplním vám prostě produkty na e-shop nebo nějaký drobný práce a nabízela jsem i popisky produktu. Tak jsem dělala inzerát, no a najednou začala chodit jedna poptávka za druhým. Jo, my potřebujeme pomoc, my potřebujeme pomoc, my potřebujeme pomoc. Tak jsem vlastně obratem získala první klient, kde jsem jim vkládala ty produkty a dělala popisky. Popisky pro mě byla strašná makačka, jakoby něco vypotit. Uměla jsem to pěkně napsat, ale je to pro mě strašně náročný něco napsat. Teď už jsem se samozřejmě vypsala, tak je to lepší. Ale na začátku to bylo teda opravdu hodně náročný a těžce vydělaný peníze, když jsem si účtovala vlastně svých od začátku 200 korun na hodinu a za tu dobu jsem měla napsat nějakých 5 popisků. Tak z toho jsem byla teda úplně vyřízená. Tak jsem si pak říkala, no jako ty popisky to asi teda pro mě není. Copywriter asi nebudu, tak já bych mohla dělat ještě něco jiného pro ty e-shopy. A narazila jsem vlastně na kurz Canvy. Zjistila jsem, že něco takového vlastně existuje, protože já jsem tyhle věci vůbec sama nedělala. Já jsem na to měla ve svých e-shopech vlastně vždycky lidi, kteří mě to dělali, kteří měli nějaké grafické cítění. No a pak jsem zjistila, že na to takový jednoduchý program Canva, tak jsem prostě šla na nějaké školení živě online, naučila se to a říkám, tak já nabídnu těm e-shopům, že jim můžu plnit ty sociální sítě nějakou tou tvorbu. Tak jsem jim to nabídla, to bylo 3 roky zpátky. A oni, jo, no tak jo, proč ne, my chceme mít pěkný Facebook, jo, tak všichni, proč ne, proč ne, proč ne. Tak najednou jsem měla spoustu klientů a dělala jsem jim vlastně příspěvky na sociální sítě. No a v té době jsme vlastně ještě měli e-shop s tím dětským oblečením Disney a měli jsme kamennou prodejnu, kde vlastně většinou byla mamka, já jsem tam taky zaskakovala a právě jsem tam dělala na tom notebooku ty příspěvky. A už jsem pak měla strašně moc e-shopařů, vůbec jsem to nestihla, protože já jsem totiž ještě začala s tímhle celým někdy na začátku listopadu. Tak ona byla vlastně zrovna taková sezóna pro e-shopaře, a já jsem začala patlat ty příspěvky a teď oni všichni prostě chtěli ty vánoční nabídky a všechno. Já jsem to vůbec nestíhala, tak já jsem říkala ty mamce, jako když tady sedíš tu v obchodě, tak bys mohla tady na tom notebooku to tvořit. No a mamka ta jako sotva věděla, co to je internet.
ale má velký vlastně grafický cítění, kreativní, protože je švadlena, jo, je vyučená. Takže když teda svolila nakonec po přemlouvání, tak jakože teda jo, tak já ti teda pomůžu, abys to stíhala. Tak se mi vlastně zaučila na Canvu a ona to začala dělat a najednou jsme na ty příspěvky byli dvě. A to nám šlo skvěle, takhle jsme to dělali asi půl roku, že jsme teda hlavně dělali tu tvorbu obsahu spolu na ty sociální sítě a občas jsem někomu vlastně nějaký produkty přidala do e-shopu nebo jsem něco nastavila. Tam byla další výhoda, že jsem vlastně rozuměla ShopTetu, protože jsem měla vlastní e-shop na ShopTetu a tam byla taky velká díra na trhu, že vlastně ty lidi si pořídili e-shop a nevěděli, co a jak tam nastavit. Takže jsem jim nastavovala ty e-shopy, nějaké takové drobnosti, jak by to mělo vypadat. A tohle jsme tak asi dělali půl roku. No, a potom jsem si říkala, nebo potom jsem se vlastně dozvěděla něco víc o Facebook reklamě. A říkala jsem si, no to by bylo fajn těm svým klientům ještě přidat něco navíc, aby oni mě dávali víc peněz. No. Aby mě nedávali jenom to za sociální sítě, ale aby mě prostě dali za celý to nastavení těch reklam. Tak jsem prostě si to nastudovala a těm svým stávajícím klientům jsem napsala, prostě začínám s tímto zavádět si cenu, nechcete, aby prostě jste měli víc objednávek. A všichni, jo, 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 chceme, chceme. Tak jsem byla opět překvapena a přišla jsem takhle vlastně k těm prvním klientům, kteří mě platili teda nějaký kompletnější balíček, už vlastně i ten obsah, i ty reklamy. Takže takhle vlastně postupně jsem omezila nějaké ty drobnější práce a specializovala se víc a víc na tu Facebook reklamu a mamce vlastně přenechávala tu tvorbu obsahu, což vlastně děláme doteď, ale ona dělá většinu tvorby obsahu, protože víc má to kreativní cítění a tak. A já spíš teda nastavuju ty reklamy, nějaké jakoby čísla a tabulky a plánování a tak. Takže tohle vlastně teďka děláme pro klienty 3 roky a 2 měsíce. No a ti klienti hlavně teda byli e-shopaři samozřejmě, protože jsem byla z toho e-shopového světa, tak mě prvně napadlo nabídnout to jim. A potom nějakým, nevím jakým způsobem, jsem narazila na Facebooku na ty podnikatelské skupiny. Myslím, že to byly prvně nějaký úspěšný ženy společně nahoru a takhle, kde jsem na to narazila. A zjistila jsem vlastně, tyjo, ty ženy, oni neprodávají žádné fyzické produkty, a oni prodávají digitální produkty. Tak jsem si říkala, no to je dobrý nápad, tak jsem se přidala do těch všech skupin a udělala jsem si vlastní skupinu na startu své online podnikání. Šla jsem vlastně do podnikání z pláže, k Ingrid Dach, do Hvězdy, abych se prostě do toho více pronikla a více toho naučila. No a jak jsem byla takhle vidět v těch skupinách podnikatelských, tak ty ženy podnikatelky mě začaly oslovovat, jestli jim udělám reklamu na ty digitální produkty. Tak jsem říkala, že jo, že to teda vyzkouším, tak jsem to vyzkoušela, vím, že ono to bylo úplně něco jiného, než ty fyzické produkty. Takže jsem to tak nějak pořád zkoušela, ale pořád jsem měla hlavně ty e-shopaře, moc se mi do toho nechtělo, do těch digitálních produktů, protože tam bylo strašně moc variant. Tam byly prostě simple shopy, FAPy, Mailerlite, ecomaily a všude bylo něco specifického, co bylo potřeba nastavit pro tu reklamu. A já jsem si říkala, že to je nějaký moc složitý. V tom e-shopovém světě prostě šoptat většinou a hotovo, že je to stejný. Takže jsem se tomu teda jako bránila. V první polovině minulého roku jsem měla pouze pár klientek, protože jsem se tomu bránila, chtěla jsem zůstat u e-shopářů. Kolegyni jsem vlastně předávala klientky na ty online podnikatelky, jsem předávala kolegyni a ona je e-shopaře na Facebook reklamu, takže jsme se to takhle pěkně vyměnili. No a zlom nastal asi v červnu minulého roku, kdy mě vlastně kolegyně řekla, že prostě má plno, má stop stav a že jim ty ženy ji nemám doporučovat. Jo? Takže já jsem prostě říkala, no aha, co teď, tak oni mě všechny píšou, ty ženy, že mám udělat reklamy. Já je nemůžu přehodit kolegyně, říkám, tak asi se budu muset teda do toho vrhnout naplno. Tak jsem se do toho teda naplno vrhla a začala si studovat tady ty všechny systémy, jak co a jak se tam nastavuje, jak to tam je, aby to bylo pro tu reklamu správně. No a začalo se mi v tom dařit. Oslovovalo mě víc a víc žen a začalo mi to taky hlavně více bavit.
dělat to pro tyto ženy podnikatelky, protože ve Facebook reklama, jak se propagují hlavně magnety zdarma a registrují se tam vlastně ti lidé. Jo? Takže my jsme dali do reklamy třeba magnet, vlastně tady ten e-book nebo tady ta výzva a teď prostě se přihlásilo třeba 500 lidí po 10 korunách. Tak pro mě to bylo zase úplně prostě takový skvělý jakoby výsledky, protože u těch e-shopaři to bylo komplikovanější, jo? Protože tam se muselo prodat to zboží. Jo? A tam se muselo dát třeba 100 korun, aby vůbec přišla nějaká objednávka třeba za 1000 korun. Takže to bylo takový obtížnější. A když jsem zjistila, že se sbírají kontakty do té databáze, tak to mi pro mě bylo opět úplný aha, tak to je dobrý, to je hodně dobrý systém, to je dobrý bod. A začala jsem mít víc a víc klientek a začalo mě to víc a víc bavit. Takže teďka jsem to spíš přehodila, teďka mám víc spíš online podnikatelek a e-shopaře jsem trošku omezila. Ale určitě se mi všechny ty zkušenosti z e-shopařského světa hodily. To určitě. On je totiž obrovský rozdíl naklíkat si prostě e-shop, který si pak žije vlastním životem, než fakt jako furt tvořit nějaký produkty a ty pak prodávat, že jo? Jo, takže e-shopařina je úplně jiný svět v tomhle a pravděpodobně teda i v těch reklamách. Bohužel i některé online podnikatelky si myslí, že jako vrazíme do reklamy 50 korun a vyděláme 5 milionů, což teď teda bohužel nefunguje, ale je fajn, že tu zkušenost máš za sebou, protože jinak bys nedokázala posoudit třeba i cenu těch reklam. Jo, že bys třeba z 10 koruny byla vyděšená, že Ježíš Kriste, to je drahý, jo, za kontakt jako zdarma, teoreticky, že na e-book nebo tak. A když máš ty zkušenosti, jak pak jsou ty fyzické produkty nebo i placené online produkty, víme, že je neděláš ráda, že prostě to fakt je drahý, že jo, tak můžeš to porovnat a můžeš to těm lidem prostě rovnou říct, ať nepočítají s něčím za 2 koruny, když to tak prostě není. Tak to je skvělý, že jsi prošla vlastně vším tady tím. Tak, píše nám Evka, jaké máte vzdělání a školy? Tak u Lucky by se dalo hádat, že je kuchař číšník, ale taky jsem se divila, že není. Nejsou, já mám gimpl. Já mám všeobecný gymnazijní vzdělání s maturitou. A já jsem v podstatě měla to, co jsem byla jakoby duchem obchodnice, tak mám vlastně hotelovou školu, na který byl obor obchodnice přímo s maturitou. A jelikož jsem v těch 17 začala dělat ten multilevel, který se mě úplně skvěle rozjel hnedka po maturitě, takže jsem nikam dále studovat nešla. Upřednostnila jsem vydělávání peněz. Já jsem upřednostnila zábavu, ale to už dneska vím, že je chyba, že na vysoké je strašná zábava prý, jo? Ale upřednostnila jsem zábavu. Zábavu, výdělek a zábavu samozřejmě, no, protože jsem nechtěla chodit přece do školy. Mm. A když jsem o tom uvažovala, já jsem chtěla práva nebo patologii, jo? Já jsem měla furt takové jako dvě věci. A když jsem pak přemýšlela, že bych šla až po mateřské a to, že bych na ty práva přece jenom šla, tak jsem si říkala, že to bude zabírat tolika času. Ne ta škola, ta ne, na brněnských právech se dokáže všechno narvat do 2 dnů, takže celý týden laláč a volníčko. Ale pak, abych vůbec mohla něco v tom rozjet, tak pak ty kolečka, koncipient, prostě bla, tak jsem říkala, jo, tak to dokončím ve 40, tak na to se můžu vysrat. Takže asi tak. Ale práva mě v hlavě nepustili, proto dost těch věcí řeším i s klientkama i z toho jako částečně právního hlediska, nebo respektive, že rozumím tomu, co se kde píše právně. Takže to mě nepustilo. Patologii do toho nemíchám, jo? Klidně ještě pište dotazy, co vás o nás zajímá. Aby jsme si tady nepovídali sami, aby jsme měli komu odpovídat. Já jsem teda chtěla jít na jazykovku po střední. To je jediné, čeho lituju, že jsem nešla aspoň rok na jazyky, protože teď se musím těžko držet angličtinu po nocích.
Já na tu angličtinu prdím. Já to beru tak, že veškerá moje angličtina je v Gimplu, že jo, tak ta je nevalná. No a všechno, co mluvím anglicky, tak ve finále je prostě z počítače. Jo, to rozumím tam teoreticky všemu, co ne, tak Google existuje. Že mě to tak netrápí zas úplně. Do žádného zahraničí neplánuju jet pracovat. Až se přestěhuju do zahraničí, tak budu pracovat pro Čechy. Takže to mě netrápí. Myslím si, že v zahraničí jsou v našich službách daleko, daleko dopředu. Takže nemáme zrovna mít co učit. Tím pádem nic takového, na to máme obě stejný názor, Veru, že? To tam úplně není jako co. Naopak my se máme učit od nich a ne oni od nás. No. Takže žádný zahraničí. Jasně. Já se učím angličtinu hlavně kvůli tomu, že dcera vlastně s ní začala teďka ve třetí třídě. A pak taky jenom, abych se domluvila na dovolené. Nemám žádné pracovní ambice zahraniční, ani zatím nezvládnu se vzdělávat v zahraničí. No. Musím si ještě máknout. Já zvládám psaný text. Jak je to psaný text v pohodě? Jo? A ne kvůli překladaču, ale protože jak je to napsaný, tak tomu rozumím. A jak je to mluvený a ještě rychle, tak jsou hajzlu. No? A jinak se domluvím, na dovolené se rozhodně domluvím. I v hospodě se domluvím. Já, ty se domluvíš všude. Já se domluvím všude. To je pravda, no. Tak kočky, máte ještě někdo nějaký dotaz? Hrňte to do nás. Soukromý, pracovní, veřejný, neveřejný, šup sem tím. Jak se samozřejmě můžete ptát i dodatečně, odpovíme vám pod příspěvek. A samozřejmě budeme rádi, když se podíváte na náš mentoringový klub, jestli by vás to zaujalo nebo ne, kdo už jste s náma byli v nějakým způsobem v kontaktu, tak určitě mrkněte. Jestli s námi nechcete zůstat, přímém kontaktu dále. Všechno najdete u Cky na webu ošefuj.cz. K tomu já bych ještě dodala, že pro účastníky našich skupinových programů, měsíčních nebo velkého programu, je účast v tomto klubu zdarma. To znamená, že se vám to vyplatí dvojnásob. Ten malý měsíční program určitě, protože tím ta cena se vlastně v podstatě snižuje. Tak, žádný komentář, Verunko, nevidím. Další. Asi jsou ženy zaneprázdněné, nemají čas se na nás dneska koukat, tak snad se podívej ze záznamu. 11:45, no. Blbej time. Ale ne, tak, hele, za mě nikdy není blbej time. A tak stejně právě, jak to říkám i pro podnikání, nikdy není správný čas začít a blbej čas začít. Prostě je potřeba začít hned. A je hned potřeba se do toho pustit. Takže za mě prostě já můžu vysílat i v 5 ráno, i v 10 večer. Vždycky to bude ten správný čas, pokud se tak jako rozhodneme, že jo? Určitě. A možná ještě můžeme dodat bod, kud jsme, kdybyste se s náma chtěli potkat offline. No. Tak já jsem znám ještě nad Oslavou, to je kousek od Brna a Lucka je přímo z Brna. Já jsem z Brna a potkat se můžeme na lavičce v parku anebo v hospodě, kde nechcou očkování. Nebo u tebe doma, kde nám uvaříš. Nebo, ano, to je taky možnost, ale musela bych teda uklidit jako do řití, jo? To se mě moc nechce. Ale jo, ano, i tak můžeme samozřejmě. Tak, nevidím, hele, Verunko, nevidím nic, takže chceš říct něco závěrem? Závěrem budeme rádi, když nás budete sledovat dále a budeme moct s Luckou být při vašem podnikatelském rozjezdu v roce 2022. A to je pecka, protože si uvědomte, že 2022 má být prostě skvělý rok, jo? Tady nějaké opatření a tak dále, ty nikdo z nás neřešíme, protože online se tohle prostě neřeší. A kdy jindy to chcete rozjet než teď? Chcete čekat další rok, až se všechno jako zlepší, až
se například nezavřou školy, ne, vy potřebujete rozjet to v době, kdy vás nic nebrzdí. Jo? Kdy není dobrý asi pravděpodobně se vracet do práce s rouškou na ksichtě, kdy chcete sedět doma a vymýšlet svoje produkty a ty prostě prodat dalším lidem. Takže určitě se přidejte, přidejte se i do naší skupin, kdo nejste v obou. Podívejte se na web, podívejte se na Mentrigovej klub, podívejte se i na YouTube kanál, kde tady ty vysílání pak z Facebooku jsou taky. přidejte se do mentoringového klubu nebo do těch měsíčních programů. A jinak, pokud chcete opravdu pecka rozjezd, včetně nastavení reklam, včetně pomoci a nastavení technikálí a tak dále, tak je tady náš velký program, který začíná už příští úterý 11., kdy všechno bude nastavené jakoby za vás. Jo? To znamená, že se rozjedeme, nastavíme podpora kouče, podpora copywriterky, Facebook reklamy, technikálie. To znamená, že vy dodáváte pouze ten nějaký obsah, nějaký ten produkt, nějaký konzultace, nějaký kurz podle toho, co nastavíme, že budete prodávat. A všechno se to vyřeší za vás. Což je jediná věc, vlastně, která asi tady na českém trhu existuje. Tohle směru. Typla bych, že asi ne. Tak, píše ještě FK, kolik hodin denně cca pracujete. To nechtějte vědět. No, Verunko, pochlup se. Tak já pracuji v podstatě 24/7, by se dal říct. Ne, no tak teďka bych to chtěla teda jako od ledna změnit a trošku snížit, tak uvidíme, jak se mi to podaří. No a většinou to bylo loňský rok tak 8 až 10 hodin denně, no. Takže většinou pracuji tím stylem, že mám děcka ve školce, ve škole pracuju vlastně od rána do nějakých 3 hodin, pak vlastně se věnuji dětem, dám si pauzu a potom až jdou spát v nějakých 9-10, zase začnu, já tomu říkám, na druhou směnu, že? Já teda nejsem tak usilovná asi, úplně, ale tím, že 80-70% mé práce jsou vlastně ty technikálie, tak ten čas vlastně mě nehoní. To znamená, že já si udělám kus, u toho potom si jdu zakouřit, potom si rozvařím jídlo, zase se k tomu vrátím, u toho si pustím film. Takže já to mám jako roztračkovaný do celého dne, takže bych řekla, že pracuji celý den, ale té čisté práce tam jakoby tolik není. Čistou práci zabírají konzultace, zabírají tady naše videa, zabírají naše business tipy prostě a tady ty věci, co děláme pro vás. Jo, ale rozhodně nemám čistý čas práce, že bych třeba 5-6 hodin v kuse seděla u počítače a něco tvořila. To ne. No, tak ty máš velkou výhodu, že máš dítě už větší. A my, co máme děti menší, tak se musíme orientovat podle nich. Když oni teda nejsou v té školce a škole, tak se jim věnovat doma. Takže to musí jet v podstatě podle tady toho rozvrhu těch institucí. No, tak to já teda fakt, že nemusím. On sice mě to občas vyčítá, že jako ty si mě vůbec nevšimáš, že nemáš na mě čas. Ale já zase ukončuju práci prostě půl čtvrté většinou, ve tři, jo, maximálně pak ještě chvíli něco technického, nebo a i o víkendech to mě nevadí, ale jinak prostě klasika, vařím večeři a pak jdu spát, jo. Takže žádná práce po nocích jako nehrozí, hrozí pouze v případě, že něco hoří, že by se chystal nějaký průser. Tak to pak vstanu z postele a klidně to udělám i večer ráno, ale jinak ne. Jinak ne, zase začínám dřív než tím. Ráno. Tak, máme tady krásný další komentář. Čekala jsem, kdo se kdy ozve. Luci, tady jsi ve skupině na startu. Tady ženy ještě nejsou zvyklé. Lucka má totiž vlastní skupinu Ošéfuj. A tam jsou na to ženy už zvyklé, že Lucka je tím vlastně autentická, protože je přirozená a svá a patří to prostě k ní. A já už jsem si na to taky zvykla. A ženy, které vlastně jsou v našich programech, tak jsou s tím úplně v pohodě.
Takže to je v podstatě o tom, s kým si sednete a s kým ne, komu to prostě vadí, tak s tím asi nebude lidské spolupracovat. No, no ale asi prostě, tak. Já jsem si na to zvykla a já už mám prostě takovou slepotu, takže já si tady s ní opovídám a já jsem si vůbec nevšimla toho, jakoby, že kouří. Vůbec mě to nevadí. Ne, ano, Taťana má pravdu. Samozřejmě netvrdím, že to působí profesionálně, to určitě ne. Jenomže já jsem od začátku svého podnikání v tomhle oboru řekla, že chci spolupracovat s lidima, právě kterým i můžu na rovinu něco říct, jo? Který oni můžou klidně úplně říct, ty vole, to se posralo. A nemusí říct, je ono se mi něco pokazilo, jo? A podobně. Tím pádem já si svou cigaretu ponechám, ať působí chce. A je to přesně z tohohle důvodu, že od začátku všichni ví, co čekají ode mě a jsou to přesně ti klienti, kteří zase mě se nebojou říct různé věci. Jo, takže mně se i teď líbí, že prostě to Taťana napsala, úplně v pohodě, já s tím nemám žádný problém. Může to být neprofesionální a nevhodné, ale prostě jsou to já. Určitě, takže Taťana asi nepůjde kluce do skupiny. A pokud pravděpodobně nebude chtít ani od nás dvou služby, ale to je úplně v pohodě, každý prostě si jděte za tím mentorem, který vám vyhovuje, který vám sedne. My se prostě s Luckou nebudeme prezentovat jako nějaký dámy v kostýmkách, když nám to prostě nesedne. My jsme prostě sví, my se tady zasmějeme, Lucka prostě řekne nějaký sprostý slovo, který k ní patří. A mimochodem, když jsme spolu začínali, tak já jsem se tomu vždycky strašně nasmála. Já zprostý slova teda neříkám, ale ona mě vždycky psala na tu spolupráci a teď tam začala nějaké ty slova. Já jsem se vždycky tak smála, nebo když měla to vysílání, že to prostě k ní jakoby jde a obohatilo to moje vysílání, že jsem se ráda na ní vždycky, no pardon, to je jim, to moje sledování a lidské vysílání, že jsem se vždycky šla už na ní podívat, jo, či ta lidská natočila, to se zase pobavím. Já jsem se prostě u těch tvých videí vždycky bavila a prostě ráda jsem si je z tohoto důvodu pustila. Zase když sleduju ještě třeba někoho jiného, tak vím, co od něho mám čekat a vím, že to je takový prostě třeba strohý, nudný, jo, tak to si musím zase pustit v určitou chvíli. A když jsem se chtěla prostě pobavit, tak jsem si pustila vždycky video a bylo to úplně v pohodě. Já jsem vždycky říkala, že prostě forma je jedna věc samozřejmě, ale obsah je ta důležitější věc. A nejvíc mě pobavila tenkrát Marťa, jak natáčela tu parodii na tu mou kurva díru. Ne? Jak jsem jela v tom autě a najela jsem do Pangeitu a zrovna jsem vysílala a říkám kurva díra. A Marťa tenkrát pak na to dělala v té skupině mé, jak tam byly ty živáky, tak tam dělala, že prostě do dneška se tomu doma smějou, že ten její muž vždycky říká, zase se díváš na tu kurva díra. Jo, tak prostě asi tak. Nejdu daleko pro žádný slovo, pokud sedí. Jo? Není to z plezíru, že teď tady začnu nadávat, ale myslím si, že když to sedne jak prdel do gatí, tak to prostě sedne a hotovo. Takže tak, no, prostě jsme jaký jsme a nikoho nenutíme s náma spolupracovat. Tak máš tam ještě něco, nebo budeme teda končit? Nevidím Verunko nic, ono to má trošku zpoždění. Tak jestli ještě někdo něco máte, tak máte poslední minutu, dvě. Šoupněte to tam, pokud nemáte, tak se rozloučíme. Určitě. A musíme ještě říct vlastně, že zítra nás můžete zase sledovat. Vypíšeme další událost. Zítra máme na programu, myslím, že Luci, téma o vydělávání 100 000 měsíčně. Ano. Zítra to v kalendáři. Máme to tak. Zítra to dáme asi na 12. hodinu, protože dopoledne, jestli si dobře pamatuju, má workshop Petra Johansson, na který vás zveme, účastníme se taky, která je vlastně herečka, trenérka komunikačních dovedností a má workshop, jak působit ve videu přirozeně. Takže uvidíme, Luci, co ti tam řekne na to tvé kouře. Ale Peťa už se vyjadřovala v našem skupinovém mentoringu, jej to přijde naprosto v pořádku, protože je to autenticky i ty plašky za mnou, takže já jsem v pohodě, ale třeba mě drbe.
Takže pokud chcete vědět, jak to dopadlo, co na Lucčin výstup vysílání říká trenérka komunikačních dovedností, profesionální herečka a režisérka Petra Johansson, tak vás zveme na její workshop, který pořádá zítra v 10 dopoledne. Má to na webu petrajohansson.cz. Můžete se přihlásit a pravděpodobně je dneska i taky poslední den, kdy se přihlásit a zaplatit. A za velmi výhodnou částku, teda za 500. Tak kdyby jen tak, jako někdo jste teda chtěli vidět, jak mě Peťa zdrbe. Tak, to už se těším. No jo, a mně je to jedno. Tak, Verunko, žádný další dotaz nepřistál, žádný další nevidím. Takže myslím, že se můžeme rozloučit a těšíme se na vás teda zase zítra u workshopu. Jo, mějte se hezky, ahoj. Ahoj.